Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování let's play kariéry manažera za Baník Ostrava ve Fortuna Lize. No a vítám vás krátce po důležité prohře s Benficou v Lize mistrů, která nás pravděpodobně odsoudila k tomu, že už nebudeme hrát evropské poháry ve zbytku sezóny. Nicméně po natáčení minulého dílu jsem se díval a pokud se nic nezměnilo, tak v Lize mistrů by měla být rovnost bodů řešena trošičku jinak, než třeba zvykle v některých ligách běžných. A v případě rovnosti bodů by měli nejprve rozhodnout jakoby vzájemné zápasy a až následně skóre. Bešiktáš má 5 bodů, my máme body 2. Pokud bychom je porazili v tom posledním zápase skupiny, budeme mít 5 bodů jako oni. A budeme mít lepší vzájemné zápasy, protože máme s nima remízu a měli bychom s nima tím pádem výhru. Takže ještě je šance dostat se na třetí místo a zahrát si Evropskou ligu. Takže naděje stále ještě žije. Doufejme, že to zvládnem. Čekají nás ale ještě předtím zápasy v lize, takže pojďme na to. Tak toto tady vypadá. Skóre máme hrozivé, ale skóre by nehrálo roli, pokud bychom vyhráli a porazili Bešiktaš. Měli bychom tedy 5-5 stejně a lepší vzájemné zápasy, čili třetí místo by mělo patřit nám, pokud to ve hře funguje tak, jako by to mělo fungovat. Dozvíme se brzy. Nejprve ale zápas Jabloncem a ten končí remízou 1-1. Boleslav prohrála, Viktorka porazila Slavii, Sparta zase vítězí v důležitém zápase se Sigmou. Takže teď nám Sparta pomohla, ale podívejte se na to, já jsem říkal, že to přijde. I když prvních, já nevím kolik, 6-7 zápasů Sparta byla furt někde poslední, předposlední, tak teď začínají vyhrávat, daří se jim každý zápas a už jsou pátí dokonce, hodně se to tam srovnalo. A pozor, Messi získává zlatý míč pro nejlepšího hráče světa. Tak gratulace, tak přece jenom ještě jeden do sbírky. Na opět tu počase máme Slezské derby. Slezské derby, které zatím v rámci téhle kariéry většinou pro nás nedopadalo úplně dobře. Tak doufejme, že tentokrát to zlomíme. Čeká nás jedna premiéra. Debit mladého Pereiry na pravém kraji obrany. Tak snad to zvládne co nejlépe a pomůže našemu týmu k vítězství. Zbíhá se nám to tam na špici, takže chtělo by to opět naplno bodovat. Tam už jste ho krátce mohli zahlédnout. Vedle Juráska. Tradiční uvítačka a toto je tady sestava Opavy, Pisačič, Kadlec, Kramář, Rychlý, Pikul, Darmo, Vrzal, Helešič, Didiba, Helebrand, Kampaniny, Digaňa. No a my tedy ve složení následujícím. Rusek, Sikora, Ito, Buchta, Hájek, Kalvach, Jurásek, Takáč, Pokorný, Pereira a Budinský. Jdeme na to. Utkání může začít. Začíná na kopačkách opavských. Kramář a jeho míč dopředu na Rychlého. Vidíme, jak Rychlý bude. Kampaniny zbržděn Buchtou. Kramář má tam dvě možnosti, kam přihrát. Čekal, stále čeká. A nakonec to bude ta třetí varianta Kampaniny. Jeho centr, který našel pouze naše borce. Tady ale teďka se mi nepodařilo. 1-0 Opava. Nepodařilo se mi správně přepnout a vykrýt ten prostor. Je z toho vedoucí branka Opavy. No, tak to je špatný vstup do zápasu. V poslední době se nám nedaří. Ani v lize, ani v Evropě. Sedla na nás nějaká deka a ty výkony šly hodně, hodně dolů. Tady ještě jednou ta akce. A tady bohužel ten klíčový moment, dobrá přihrávka a pěkná střela pravačkou po zemi. Byl lehce skákavý balon.
Náš golman si s ním neporadil. My ale pokračujeme, máme před námi celý zápas. Snad to Opava příliš nezabetonuje, protože to nám dělá velké problémy probíjet se skrze defenzivní týmy. Defenzivně rozestavé týmy, Jurásek. A bude z toho rohový kop? Nebude, míč zůstal ve hře a bude z toho možná out pro nás. Alespoň doufám, je to tak. Sikora musí předat Hajkovi, ten by si mohl udělat pár kroků a vystřelit, ale okamžitě tam byl super rychlý Darmovrzal. Hajek neměl šanci, ale vybojoval aspoň pro své spoluhráče míč a tady poprvé v akci João Pereira, který to tam zkusí potáhnout ten míč, stále Pereira, dobrá akce! A Rusek zahodil velkou šanci. Škoda, tak první. Pěkná akce od Pereiry, tady Hájek a jeho míč na blížší tyč. Tam byli pouze Opavští. Pokorný na Hájka. Bude tam znova číhat Pereira. Utekl mi míč a bude to ale naštěstí rohový kop. Takže šance ještě je. A ani tentokrát naši borci neuspějou. Jurásek versus Darmovrzal, který zatím hraje skvěle. Buchta, Hájek, pojďme to zkusit. Hájková pravačka ale míří. Bohužel hodně vedle. Slabě, nepřesně. Střela velice nepovedená. Tady škoda, tady kdyby si akorát trošku zareagoval lépe, mohli jsme tam být u toho míče. No, Pava nebude nijak spěchat. Těm by klidně ten gól stačil. Tady rychlý. Přehlavičkoval Juráska, ale šlo to k nám. Tam je Skulinka prostý koru. Škoda, myslel to dobře, chtěl si to zpracovat do protipohybu toho hráče. Kalvach tam má šanci nahrát Ruskovi, tady ještě i to se tam zkusí vymanit. Ale bohužel povalil přitom hráče soupeře. Ten se skácel k zemi velice ochotně. Ale faul to byl. 18 minut za námi. Pokorný a Pikul. Tady Buchta. Cože? Ty vole. Tak jestli něco, tak to byl spíš faul Opavského a ne Buchty. I když bych to ani jako faul neposuzoval na jednu ani na druhou stranu, ale budiš, no nevadí, jsme u míče. Alespoň prozatím Pereira i to. Aha, je. Tady Kalva. Ale pojďme se celý tým vytáhnout trošku. Nebuďme tak zalezlí, Opava je zalezla. My to musíme celé posunout, tu obranou i defenzivní řadu. Hájek. Tam jsem nepřihrával, mířil jsem na křídlo, nevím proč to hra poslala takhle nesmyslně. Teď tady z toho bude protiútok a jsme v prdeli. Rychlý. Stále rychlý. Sklus. Už jsem se lekl. A bestiální přihrávka na Kramáře do obrovské šance, Pokorný. A jeho dobrá práce. Nemůžeme vyrazit do nějakého protiútoku, nemůžeme. Protože tam nikoho nemáme. Teď i to na Ruska, ten musí až zase dozadu. Prostě hrůzostrašně útočíme v posledních zápasech, nevím co to je, vůbec tam nemáme hráče. Tady se zase nepochopitelně, podivně, ti hráči prostřídali. Opava vyhazuje. Brání zatím perfektně, vůbec nás k ničemu nepouští, mají tam cože? Ty vole, tak jsem asi slepý. Digaňa a jeho pokus najít spoluhráče, úspěšný. Kadlec a krásná přihrávka a ještě zase míč pro Opavu, protože tam v rozhodčí viděl nějakou dohru. Pereira ho přetáhl přes párky, takže 4-0 na fauly, soupeři zásadně nefaulují. Vždycky vás oberou míč naprosto čistě. Pereira výborně může předát, i když jsem to mířil na golmana. A místo toho to jde na obranu.
Sikora, Kalvach. No, musíme dát asi maximální útok, protože jinak nevím, jak ty hráče donutit k tomu, aby se vysunuli trošku. Chovají se strašně podivně v téhle sezóně. Kadlec. A pozor, tady přečíslení. Střela ve skluzu, nekončí dobře pro Kramáře. Pro nás se ale nevyvíjí dobře celý zápas zatím. Máme jednoznačně lepší držení míče, ale nic s ním nepodnikáme. Ty vole, co zase je tohle za zrůdnosti? Pereira, Ito, Hájek a všude jenom žlutí. Všude jenom žlutí. Všude. Kalvach, Buchta, Jurásek, Sikora zase někde úplně zasekaný, kde nemá být. Nevím, co se s náma upřímně děje. Připadá mi, že to je taková klasika v projevu i ve FIFA, že vždycky prostě každou sezonu přijde nějaké období, kdy prostě bez ohledu na hráče, bez ohledu na formu, bez ohledu na taktiku, bez ohledu na to, jakou vysokou máte tu souhru, to číslo, prostě můžete dělat, co chcete a prostě hráči si špatně nabíhají, špatně přihrávají, špatná koncovka, zakončení, střelba, prostě všechno. A získat nějaké body je takřka nemožné. A pak zase přijde období, kdy můžete hrát s jednou rukou na ovladači, s druhou prstem v nose a vyhrajete všechno, na co sáhnete. Pojďme, Rusek se tam rozběhl, ale to by musel dostat lepší přihrávku. Z toho to nic nebude, teďka pojďme trošku je dostat pod tlak. Jurásek versus rychlý a tady Rusek dobře na Sikoru. Tomu to trošku utíká, ale stále, ty vole, já jsem myslel, že tam bude Rusek. A bohužel ho tam zkosil ten obránce, zdržel ho. Tady ještě faul před 16, ale tohle musím dát nějak po zemi, protože střílet nemá smysl, to trefím vždycky do zdi. Takže to zkusí Sikora takto a alespoň jsme tady ohrozili golmana. Blíží se konec poločasu, stále prohráváme pouze 1-0, takže je to otevřené. Pojďme nedostat gól, je to tu, končí poločas. Čeká nás poločas druhý. Pátá minuta. Čas první trefy, zatím poslední trefy. A je tu poločas druhý. Máme míč. Pojďme poslat dopředu všechny. Jakmile ztratíme míč, stáhneme to zase. Teďka tam nás musí být co nejvíce. Kalvach na Pereiru. Ten to zkusí podržet. Poslat tam nějaký centr, tohle je prudké a teď musíme zpátky, protože teď jsme jim nahráli do protiútoku. Zabíhá si tam hráč, nestihli mu přihrát včas. Teď už by to mělo být snad dobré. Oh, chybná rozehrávka, Jurásek musí rychle na křídlo. Zase, kam ta přihrávka zase letí? Nestačím se divit. Dobře tady ale Jurásek. A míč pro nás. Tak pojďme. Hájek, Kalvach, Pereira to nemá šanci stihnout. Proběhl navíc Kadlece. Nádherná přihrávka na rychlého a ještě lepší přihrávka tady na Pisačiče. Ale do offsideu. Naštěstí. Pojďme si rozehrát nakrátko, protože jinak ztratíme okamžitě míč jakýmkoliv pokusem o dlouhý pas. Jurásek. Hájek, ty vole, co tam dělá? Jo, dobrý. Pereira. Celý tým Opavy ve vápně. Tam měl ale Kalvach pokračovat a nabídnout se mu na zpětnou přihrávku, aby byl v nějaké střelecké pozici. Sikora, Jurásek a zase musíme zpátky. To je vše, co tady můžeme teďka v tuhle chvíli dělat. Protože tam nikde není prostor pro průnik, pro přihrávku, pro centr, pro nic. Teď možná na Ruska, když si to dobře sklepne, aby mohl vypálit a těsně minul bránu, obrovská šance. Dobře Rusej, když tam měl asi 8 opavských kolem sebe, se dostal do zakončení.
Nestačilo to. Jeho forma teď není dobrá, ostatně to platí i pro všechny jeho spoluhráče. Digaňa a jeho odkop. Pokorný a tady bude Jurásek. Sikora na buchtu, ten musí rychle na Ruska a ten to udělal chytře, i to okamžitě pálí. Ale Digaňa také. Skvěle chytající, Rusek dobře vybojoval. Polajně na Sikoru, ale ten se k tomu nedostane. Ještě tam buchta dobře zapracoval, teďka dobře kluci napadají. Rychle out. Se mi strašně líbí oproti FIFA, že můžete prostě pokračovat ve hře, že tam se to nestřihne. A můžete prostě rychle out rozehrát a prostě je to plynulé a reálné a tohle byla další Ruskova šance. Pojďme střídat. Pošleme tam dva čerstvé hráče Evertona Lee. Skočí do boje. A ještě s tím zkusí něco udělat. Pokorný přistoupil Pisačiče a tady bude takáč. Everton předává Buchtovi. Ten to zvládl. Pokračovat už ale nemůže nikam. Tak. Pojďme si přivolat i jednoho ze stuperů. Pereira zkusí na Ita. Ten se dobře tam dostával kolem Kadlece, ale nakonec to nepomůže. Tady smolný odraz a z toho bude golovka pro Pisačiče. Výborně, ale takáč. Kalvach nestihne ten míč, to je čas, který by nám mohl chybět. Everton je čerstvý, ten by teď měl upalovat kupředu, ale zdvojený okamžitě. Takže opět na střed. Kalvach to tam zkusí někde propasírovat. Málem se to dostalo k Ruskovi znovu. Teď tam ještě Everton bojuje o míč. Nevybojuje. Neskutečný tlak, ale Opava brání. Střídají teď také. Jurásek ještě zkusí na Kalvacha. Ale Everton zvládne. Lee se tam mohl dostat do šance, nedostane. Ale prostě nezvládáme, jakmile je prostě soupeř rozhodnut, že bude betonovat. Proč tam Kalvach nešel po tom míči a proč nestřelil, když jsem do prdele mačkal střelu? Tohle zase je na Takáčovi, ale míč je nerychlejší. Takáč to nestíhá ještě dobře to... Opavští vyřešili a Budinský ještě vykřesal poslední skřičku naděje na nějakou remízu aspoň. Tohle je jediná šance, dostat se k míči po rohu a upalovat kupředu, protože to je dost opavských vepředu. A to se také povedlo Kalvachovi, nevidím tam teďka, kde koho máme. Tam je Pokorný, ty vole, tam jsem nepřihrával, přihrával jsem tam do prdele. Na toho hráče vlevo. 2-1. A Budinský chytá, ještě rychlý bude dorážet. Opava nás teď mele i v pár hráčích. A Micin netrefí branku. Lee. A přihraje soupeři. Na podruhé mu míč prošel nějak přes nohu. Jurásek. Rychlý. A opět si nás budou motat. Opět Micin na jeho další šance. Tohle možná Pereira stihne a pravděpodobně naše poslední šance něco s tím výsledkem udělat. Kalva. I to. Musí zkusit běžet. Pereira. To je prostě naše jediná možnost. Jediná možnost. Centry. Protože nijak jinak se tam do šance ani do zakončení nedostaneme. A teď ještě rohový kop, Rusek a Digaňa. Další neskutečný zákrok. I golmani proti nám v poslední době chytají šíleně. Tady golman přes celé hřiště nahrál Micinovi do téměř samostatného úniku. Kostochacký versus Jurásek.
Dvě minuty se nastavují, to už asi nestihneme se dostat přes půlku, aby to rozhodčí nezastavil. Everton, Rusek a úplně v pohodičce obrana Opavy. Neporazitelná Opava, jako vždycky s nimi prohráváme. Krize pokračuje. Tady ostatní výsledky. Opava tady ubetunovala výhru. 4-0 Slavia, Sparta pokračuje ve výhrách. Zde zbytek, tady pohled na tabulku. Olomouc se dotáhla na jeden bod, Opava se dotáhla na 3 body, Sparta také. Už jsou tady čtvrtí před Sláví a před Viktorkou, dokonce zbrojovka. 4 body, ale stále poslední. Další ligové utkání a tentokrát výhra 2-0 proti Liberci. Opava vydrtila Karvinou, Sparta pokračuje ve výhrách proti Plzni. Takže 30 bodů na čele, Opava už druhá, Sparta už třetí. Ještě nedávno byli poslední nebo předposlední, teď už jsou třetí. Stade de Reims se zajímají o Pokorného, ale ten u nás zůstane prozatím. No a máme tu nějaké vaše divácké tipy opět, tentokrát je to stoper ten Jedvaj, 27 let, chorvatský borec působící v Lokomotivu Moskva. A 13 milionů jeho tržní hodnota. Zde jeho atributy dobře i na tom, co se výskoku týče, hlavičkování slušné, slušná také rychlost. A zde zbytek 184 cm, 27 let, jak jsem zmiňoval. No a umí nastoupit i na pravé straně, když je to potřebné. No a poslední dnešní tip, a druhý dnešní tip je tedy Chytil z Olomouce. To je ofenzivní hráč, 23 let. A 187 cm, zde jeho atributy, dobrý výskok, rychlost, zakončování a výdrž také není špatná, 380 tisíc. Bude to domácí rozlučka s evropskými poháry a s Ligou mistrů? Nebo ještě před zraky našich fanoušků vybojujeme tu Evropskou ligu? Hostíme Bešiktaš, nejsme v dobré formě. Musíme do toho dát ale úplně všechno. Je to všechno nebo nic. Jakýkoliv jiný výsledek než výhra znamená úplný konec evropských pohárů pro zbytek sezóny. Liga mistrů je přece jenom nad naše síly ještě. Ale kdybychom padli do té evropské ligy, můžeme tam ještě třeba zkusit zabojovat, takže uvidíme. Remíza v prvním zápase s Bešiktaši, pokud vyhrajeme, měli bychom postoupit. Basi Everton, Everton, Daněk, Demir, Kalvach, Jurásek, Takáč, Pokorný, Douděra, Laštůvka. Naše sestava. No a Bešiktaš v tomto složení. Jalsin, Ljačič, Pjanič, Ljajič, Pjanič, Ozjakub, Teixeira, Töre, Meras, Montero, Wellington, Stanišić a Günok v bráně. Budeme začínat. Jdeme na to. Trošku nervozita, jde přece jenom o všechno. Tady Douděra, trošku mu poskakuje ten míč. Hlavně v klidu, pojďme. Nedělat žádné šílené zbrklé nesmysly a ani jsem to nedořekl, okamžitě zapracoval dobře Teixeira při pressingu. Tady bude Pokorný, nebude tam Pokorný. Jsem myslel, že už je naše. Meraš tady dobře proniká. Demir ho nepokryl. Pozor teď, Pjanič. Skvělá spolupráce. Ljajič. A oblouček za obranu, tam bude Takáč. Tady nestihne být ale Kalvach, takže Bešiktaš může pokračovat. Meras a jeho centr, znovu Takáč. Demir na Evertona, pojďme do protiútoku. Basti si tam zbíhá a stihne tam před Wellingtonem. Ale bohužel Wellington si ho přečetl a změnu směru mu nepovolil. Obral nás o míč. Meras. Teixeira. Volný Ozjakub na středu a snaha najít Jalcina, Takáč zatím úspěšný v těch soubojích. Zráči tureckého týmu a Basi sice se tam vykličkoval z těch napadajících hráčů,
stihl přihrát, ale bylo to prudké. Tady Teixeira projde s pomocí jeho spoluhráče, očekávám každou chvíli přihrávku, ne? Tak nakonec změna na střed. Kalvach byl blízko získu míče. Jalcin se nám tady krásně omotal, výborná akce, Tore. Pálí ale z otočky a tohle golmana neohrozí. Demir, to bude mít těžké, Douděra napadán. Everton dobře, ale odrazilo se to tam na několikrát. Dobře. Tak jsem si hlídal toho hráče, aby nemohlo dojít přihrávce. A Ljajic se rozhodl, že si prostě vystřelí z dálky. A byla to střela výstavní. Bešiktaš vede 1-0 po čtvrthodince hry. Zcela zaslouženě. Tady ještě jednou celá ta akce. Pokrýval jsem si Jalcina. Ale bohužel nikdo už si nepokryl Ljajiče. A tak prohráváme. Uvidíme, jak zareaguje Bešiktaš, že si podobně jako Opava teď to zabetonují úplně. Tady jsme nechali si ten míč projít, všichni hráči ho proběhli. Ozjakub. Gere tady na pianiče. Podívejte se, jak si nás tělem vždycky všichni hráči úplně v pohodě obehrají. A tady opět blízko střelení branky Bešiktaš. Tentokrát se jim to nepovedlo ještě. Hlaštůšková práce. Demir to posílá za sebe, tam ale nebude Everton. Tady ale bude Daněk a je tam prostor pro Basiho, který se řítí na gólmana a bohužel padá k zemi. Hrůza, hrůza, hrůza náš útok. To, co nás zdobilo, je v poslední době teďka úplně, úplně na dně. Tady ne úplně jistá přihrávka, ale nebyl tam nikdo z našich doby. Chyby Bešiktaše mohl využít. Prosto jistá kombinace a rozehrávka, ale teďka jsme je dokázali obrat o míč. Ale dopředu nemáme kam, musíme dozadu. Douděra a neprošlo to, kam jsem potřeboval. Ljajič zabíhá tam Teixeira. Řekl bych, že offside, ale asi nebyl tedy. Stihne to ještě předat. Ljajič pozor, ať nestřílí znovu. Douděra dobře. Ty vole. Naštěstí je to míč pro nás, teď je tam volný Demir, tuším, nebo kdo. Je to tak. A Basti se tam dostane k míči, nedostane se tam k míči, protože je tady pískán faul. Tak mohli nám nechat výhodu, když je to tedy míč pro nás. Teď jsme tady všichni pokrytí a s tím asi nic moc nevymyslíme, no. Všichni hráči pokrytí, pojďme to tam poslat někam. Doufat, že to třeba najde Bastiho, nenašlo. Pjanic. Brinton a Bešiktaš už v pohodičce kombinuje. Tady Kalvach znepříjemnil život soupeři, ale přesto ty vole, zase luxusní přihrávka, tentokrát tam bude Laštůvka dříve, teď se tam bude ale válet hodinu po zemi jako prase, místo abychom hráli, když bojujeme o všechno. Daněk konečně si zabíhá nějaký hráč na křídle. Máme tam dost hráčů, Basti se tam dostane k zakončení, ale letí to kilometr vedle. Tak ne, to kdo nebyl Basti, tím hůř, že to ani netrefil a byl to soupeř. A tady výborně golman. A je z toho protiútok, Ljajič tam nachází Jalcina, 2-2. Tam se asi nestihneme vrátit s nikým. Pokorný to musí zvládnout, nezvládl to.
Takáč to musí poslat pryč. Jurásek ještě. Everton nepřipraven. Kalvach dobře. Kalvach špatně. Jurásek nevybojuje. Teixeira. A Takáč musí zapracovat. To je asi jediné pozitivum tohoto tragického období našeho. Takáč, který v každém zápase zachrání řadu situací. Teď je to 3-2. Demir. Jo, je to gol! Já jsem viděl, jak to golman zasáhl a viděl jsem, že to letí mimo branku. Nebo jsem si to už sugeroval z toho, jak jsem teďka v poslední době skleslý z té naší špatné formy a ono to nakonec skončilo v bráně. Jsme potřebovali konečně dát gol. Tady ještě jednou Everton. A s Demirem z první, ne, tak to golman snad ani nezasáhl, tak normálně se mi zdálo, jak kdyby to trefil golmana, letí to někde mimo. Tady ještě jednou ta situace a... Nebo to zasáhl, nevím, spíše asi ne. Každopádně Demir se prosazuje pár minut před koncem poločasu. Doufám, že to nakopne nás i diváky. Pokud bychom přidali ještě gol, je šance, že budeme mít Evropskou ligu. Míč na Demira, který si to nedokáže zastavit. Oz Jakub. A to je míč pro nás. Rychle, rychle, pojďme rozehrát. A to nečekal ani Demir, ani jeho protihráč. Míč na Daňka, ale neprojde, kde potřebujeme. Ještě Everton tam napadá, škoda. Tere. Teďka neposrat to. Klidně ho zkosme. Dobře, teď Jurásek. Pískej konec. Ne, nepískej konec. Míč na Evertona a Monteiro tam bude první. A tohle už je pro golmana. Měli bychom tu mít konec poločasu, už se přetahuje výrazně. A je to tady 1-1 po golech Ljajiče a Demira. Naděje ještě žije. Druhý poločas je tady u míče Bešiktaš. Wellington. Oz Jakub. A míč až dozadu. Ljajič. Nepíská se faul. Everton tahán za dres. Jednoznačný faul. Nepískáno pět. Místo toho šance Bešiktaše. Teixeira. Pokusíme se ho zdvojit, zastavit a dohnali jsme je k chybičce. Tohle Jurásek musí zvládnout. Vytažení jsou pěkně. Teď tady máme prostor. Tohle nebylo rozumné. Máme ale míč stále. Kalvach rychle musí a udělal to špatně. Jurásek tam stihne, ale... Tak to byl čistý zákrok o míč. Tak to jsem zvědav na replay, protože to mi přišlo jako krásný čistý zákrok. Oz Jakupa. No jednoznačně. Krásný zákrok, tohle nebyl faul. Takže rozhodčí chybuje na obě strany. Aspoň je v tom konzistentní, v tom špatném rozhodování. Pojďme to tam zkusit naprat někam. Everton. Odražený míč a rohový kop alespoň. Tradičně. Blok zdi. Co tento míč? Našel našeho borce, ale Ginok chytá. Pjanic. Čas teď velice rychle poběží. Bešiktaš teď nikam nespěchá, i když
nejsem si jistý, jestli ještě nemají šanci na postup ze skupiny, pokud by nás porazili a Benfica prohrála s Barsou. To je možné taky, takže možná i oni potřebují za každou cenu vyhrát. Kalvách tady propadne, nepropadne, vybojuje. Everton, Bassi musí kolem obránce. Yes! Je to tam. Baník vede. Tak otáčíme na 2-1. Dobrá práce Bassiho, který si tam ten míč dobře podržel skrz obránce. Dostal se do šance. A tady Edgar Davids. Skoro. Edgar Davids. Tady ještě jednou. A střela k pravé tyči. 2-1. Tady ještě ta Evertonová finální přihrávka do gólové šance. Brana se tam snažila ještě tomu nějak zabránit. Nepovedlo se. A tak Bassi opět s jeho akrobatickou oslavou. Jen tak dál, pánové, jen tak dál. Pamatujme na to ale, že musíme vyhrát. Remíza nám nestačí. Teixeira. Oh, za 16. týpek, ale douděra vybojoval. Nezahrávejme si s ohněm. Ty vole. Zahráváme si s ohněm. Tady nemůžu nějak vymanit z toho jejich pressingu. Teď už bychom měli být v pohodě. Pokud Everton udrží míč, dobře. Demir si zabíhá. Měl by to stihnout. Škoda, tam je pouze soupeř. Kalvach ještě běží zpět a výborně. Přenesení na Juraska. Připraven také Everton a zabíhá si tam Daněk, ale bylo to tečováno, to je velká škoda. Pokračujeme ale. A střídá soupeř. Larin jde do akce. My asi pošleme také na hřiště čerstvé hráče. Je to tady? Lee a Sikora jdou do boje na poslední půl hodinku. Zbytek ponecháme takto. Kalvach na douděru. A tam bude Montero připravený. Zde znovu Kalvach. Teď my zase pro změnu nikam extra nespěcháme. Montero tady zkosil Demira. Takže opět míč pro nás a už tady planou vášně, už je tady dokonce žlutá karta. Trošku nervičky. Oběma týmům jde o hodně. No. Tohle vypadá zajímavě. Nicméně víte, že já to prostě netrefím, takže pojďme zkusit je překvapit něčím takovým. Znovu to byl Demir, který si tam dostal dost ke střele. Ginok ale chytá. Pokorný. Tak naštěstí, že mu to nesedlo. Tam už to vypadalo špatně. Pjanic. Versus Lee. Náš borec úspěšnější a teďka Bassi musí pěkně z první proklepnout na Evertona. Nechtěl jsem přihrávat a riskovat. Everton ale těsně minul. Tohle mohlo být definitivní konec. Nesedlo mu to ideálně. Opět se střídá. Meraz za Yılmaz'e. My se pojďme zatáhnout trošku. Kodu tam ještě vletí. Jurásek Demir a ten to pošle za sebe. Teďka hrajeme i o čas. Demir, výborný výkon v tomhle zápase. Tady líp. No ale,
No, běž si tam. Tam ne. Basi ale zabíhal. Přihrávka nevyšla podle představ. A obránce byl rychlý. Škoda. Dobrý, je to míč pro nás. 10 minut do konce. Ale no tak. Tak, to je špatné. Čerstvým kodu. Ty vole. Ty vole. Držme ten míč, nebuďme zbrklí. Věřme si, že to vzadu neposerem. Super, super, super. A teď pryč od naší branky, co nejdál. Basti si znovu říká o balóna. Střed. Ještě jsem tam hodil skluz s Liem, ale nestihl jsem. Tady chybná rozehrávka. Demir tam bude rozběhnutý. A pojďme k rohovému praporku. Everton. Sikora. A jeho pravačka. A to je konec. Rozhodující třetí gól Sikina. A pokud jsem se nespletl, tak by to mělo znamenat třetí místo ve skupině a Evropskou ligu. Ale možné je všechno. Takže ještě neslavme předčasně, než to uvidíme černé na bílém v tabulce. Tady Sikora dostal tam prostor a potrestal tohle zaváhání Bešiktaše svojí pravou nohou. Golman tam měl trošku krytý výhled, ale to už je jedno. 3-1. Poslední vteřinky zápasu. A tady už chybující soupeř už vědí pravděpodobně, co to pro ně znamená. Tohle je pravděpodobný konec jejich účasti v evropských pohárech. Bylo to asi kdo z koho. A je tu konec. Je tu konec. No a teď držte palce a doufejte společně se mnou. Je to tak, Miralem Pjanic tady zdrcen. My jsme před našimi fanoušky předvedli bojovný výkon a snad to bude znamenat to, co si myslím. Tady vidíme ostatní zápasy. Benfica remizovala s Barcelonou, takže Barca už to úplně vypustila ty poslední zápasy, když už měla jisté první místo. Remizovala s Bešiktaši i s Benficou. Benfica nás ale upřímně nezajímá. Jsme třetí. Je to tak skutečně. I když máme horší skóre, tak máme lepší vzájemné zápasy, takže jsme se posunuli při rovnosti bodu před Bešiktaš a máme Evropskou ligu. Yes! Tady ještě ostatní skupiny. Chelsea a Zenit postupují. Bayern a Lille. City a Atletico. Vlci z prvního místa a Real Madrid. United a Spartak. A PSV a Liverpool, PSG a Neapol a tady už je naše skupina. Mezitím se nám zranil Demir a mám tady nabídku na trénování Lazia. Wow, to je opravdu pěkná nabídka, zajímavá nabídka. Stále tu leží ještě na stole nabídka z Liberce. Tohle je ale nabídka na Serie A. Lákavá, lákavá opravdu. Jak to u nich vypadá momentálně? Solidní manšaft. Hraju teď se třema vzadu, OK. No a už to vypadá, že rovnou víme soupeře pro vyřazovací fázi Evropské ligy, takže je tady i Viktorka s náma. Ta má Sevillu a nevidím nikde Baní. Není tu. Uuu.
Tak, no, zajímavý soupeř, máme Feyenoord, to je myslím hratelné, mohlo to být i horší, i lepší, ale šance tady je, tak uvidíme, kdo z koho, a tady to už je potom další fáze, takže tady tedy všechny dvojičky pro první vyrazovací kolo v Evropské lize, ale to si ještě počkáme, myslím, až někdy v únoru se začne. Dneska tady končíme a končíme naštěstí pozitivně. Důležitý zápas jednak nás udrží v Evropě a jednak nás doufejme nakopne k nějakým lepším výkonům i v lize a nažhaví a nastartuje nás to znovu. Teď se ale budu loučit, mějte se krásně, hoďte like, pokud se vám video líbilo a příště zase na viděnou. Naslyšenou.